Ahoj, aktualizuju čas. Mě tam je 13.01, jsem teď přiběhl od počítače. 13.01, 9. a 10. krabička. A jdeme na to. Box číslo 9. Se nám to tenčí, co budeme rozebírat. A Arizona, žádný hit, opět. Ještě se nám posuneme ten balíček tady. Tak, jdeme na to. Tak hodně štěstí do posledních 4 boxů pro všechny z vás, kdo ještě třeba nejsou trefený, nebo tak. Tady zase Fešák Kartonovic. Jdeme na to. Daniel Sedin, Cody Schneider, Paša Raciuk, Tuka Rask, a tady máme pro Montreal. Zase je to Rokíčko, 31/99, Rocky Royalty, podpisovka a je to Greg Patterin. Tak, Greg Patterin, Montreal Canadiens. To je nějaký silný, ale to nevadí. Jdeme na něj stejně, budeme se odevřít. Jo, tady jsou totiž dvě karty. Silný. No hala, a já si tady dám taky karton, protože tady bude ještě ta. Počkejte, jak já to udělám. Takhle, pardon, a takhle. Uvidíme. Tak, tady máme Meta Duchesna, Meta Musna, Scotta Hartnella, a tady je do 99 pro Winnipeg Jets, Shifley, jo, ne, Blake Wheeler, pardon, Blake Wheeler na rukou kartě. A tady máme první z těch dvou a je to pro Edmonton Oilers, Rocky karta, Heirs of the Throne, Justin Schultz. Bez limitu. Justin Schultz pro Edmonton Oilers. A ta druhá je Victor Fast, ta samá karta a opět bez limitu. Ale Victor Fast už tady má dneska dvě jakovýhle. Nebo tahle druhá, pardon. Takže sbírka Victora Fasta, Heirs of the Throne, je to troška kompletní. Nevím, jestli tam má nějakou, jestli tam jsou tyhle karty v 1.1 verzi, tak v tom případě ne, ale jinak máme 25-kovou, myslím, s krásným patchem, to je asi 18-barevným a základní jersey. A tady máme další, tyjo, mega silnou kartu. Tak, Teemu Selänne, Anaheim, J-Bow, místo tomu, že tady asi po čtvrtý, Max Pacioretty, Ben Bishop a Washington frčí, tady to je ta červená verze těch siluetek do 25, 15/25, Braden Holtby. No tak Washington teda jasným vítězem asi prozatím ním teda. Že mít Holtbyho, který má trošku drblý růžek vpravo dole. Ale 25-ková karta Holtbyho, 25-ková karta Ovečkina, já si myslím, že co víc ten Washington by chtěl. No, tak velká gratulace. Tak a tady je zase karton v posledním,
A tady máme Ryana Callahana, Chrisa Letanga, Jareda Stola, Mariana Gáboríka opět a pro Calgary Flames zase Sovereign Science Sven Berčí. Sven Berčí, Calgary Flames a karton. Tak. Až držíme postoupnost, tady máme 10. boxík. Tři balíčky a prázdný box. Takhle nějak by to mohlo být. Tak, Tyler Seguin, Henrik Sedin, Ryan Miller, Sid the Kid, a Vladimír Tarasenko, sice na řadovce, na řadovce na jersey kartě, to není žádná patch prime to, pardon, ale řadovky s jeho jménem a ještě jako roky, teda řadovky jerseyny, myslím, že jedny z nejdražších. Takže Vlado Tarasenko, myslím, že potěší pro St. Louis. První balíček, no, tak mi to jde. Asi už jsem unavený, měl bych si zase lehnout, když jsem dva dny jenom ležel, mi to chybí. Tak, Braden Holtby, řadovka, Dustin Brown, Milan Michálek, Andrew Lett, a tady máme Stevena Stemkose pro Tampa Bay na jerseyně Lords of the NHL. Steven Stemkos. Tak jako na jména dobrý. Tenhle box. Na jména hodně dobrý. Není to, jo, je to karton zase do pytle. Tak, na zem kadry. Mike Camilleri, Alex Ovečkin, Anžej Kopitar, a tady máme Akima Aliu na Souvenir Science pro Calgary Flames. Akim Aliu a za ním krásný kartonek. A poslední balíček 10. boxu. Tady bude asi podle mě něco dobrýho. Ještě jsem to teda neviděl zepředu, ale kouknu se na to až s váma. Budem sdílet společné nadšení. John Tavares, Martin Brodor, Henrik Lundqvist, Vincent Lecavalier, a je to pro New York Islanders. Zase siluetka krásně podepsaná, limit do 99, dvoubarevný patch, Tomas Hickey. Tak gratulace pro New York Islanders. Krásná karta. Tomas Hickey, 99. No, to byl box 9 a 10 a poslední dva za chviličku. Tak ahoj.